Co, můžeme začít? Tak, až bude vše připraveno, tak nám dejte povel a... Mám písnička, vole. Takže už jeden. Můžete sledovat. Bylo nebylo, v jedné malé obci, mezi kopci, žil děd a babka. A jak už to tak bývá, žili si dobře. Měli svůj domeček a za domečkem políčko. Na něm si pěstovali vše, co měli rádi. Přišel podzim, sklízeli jablíčka, hrušky, švestky, no prostě vše, co jim příroda nadělila. A potom přišel čas sklízet i řepu. Řepa vyrostla veliká, převeliká. Nadešel den řepu sklidit. Přišli na pole a začali řepu táhat. Táhnou, potahují, vytáhnout nemůžou. Babka zavolala na pomoc pejska. Táhli tedy děd a babka pejsek, ale řepu nevytáhli. A tak zavolal pejsek na pomoc Mourka. Mourku, Mourku, pojď nám pomoct. Mňau, už běžím, jen co se protáhnu. Táhli, potahovali, děd, babka, pejsek i Mourek, ale řepu nevytáhli. Děd povídá babce. Jdi na plát, babko, zavoláme hasiče. Už dětku, aby to nebylo zneužití. Babko, oni jsou o to, aby pomáhali lidem. A zavolali linku 150. Já jsem těsně malinka hasičů. Jak vám můžem pomoci? Dobrý den, vyrostla nám na políčku, mezi kopci, veliká řepa, nemůžeme ji vytáhnout. Ok, no to vám. Potřebuješ má jedna kezdy připravená. Jeden s matkou potřebuje naši pápe do pášavy, mezi kopce a vytáhněte v řepu. Na celou vájemníka rozumí, vyrazíme. Výkon, ani ne tak sportový, jak obětavý.